Ty poslední jsou takový jako rozvážný. No, ale jdou dobře ty prsaři. No, tak za těma kroulistama. Tak půl na půl, jak teda. Ty jo, jsou rozdíl, jak dáš. Když na tom plavání uděláš prkovaně. Ty jo, na tom plavání uděláš hodně. No tak kolik tohle je, to. No, na tom kousku? No dobře, ale jako, ty se běhneš předem. Ty se kým, ty teď máš hodně, kdo se musím toho. To plavá lidi. Určitě kroula. Když mi chodí na ty. A věnuje se tomu. To je tam, to je o parku, jo, jo. A teď pan si kakěnku. Má opodruhé. Je to Miloš, je to Miloš. Sakra dobrý. Super, Malky, Matej, super. Ale, pláčně do mě, až si vidíš toho účka, aby ho mohl chodit. No, no, no. Pojď, Luďo, pojď! Pěkný! Tak
Tak hele, jdem tam. Marky tam. Doprava. Tak pojď, makej. Pardon. Tak máme asi půl hodiny. Nebo hodinu. Hodinu. Hodinu? Ne, jo, hodinu, mají 30 km, 37 km nebo to. A oni to nemají taky na štěstí, protože to předali tady. Ne. Jo. Tam je to, ta první ženská, tak to byla ta blokyně. Tamhle skončila, to se převlíká, to nějaká Němka. Potřebujeme cyklistu. Halo. Halo. Ty plavec. A já ještě furt běžet? Co? To tím to tak vypadá, ty máš to desítko nejrychlejší. Víš co, v té vodě to zvládnu, tam ležím. No.
To je fakt, ty některý lidi zapíní aplikaci na telefonu. Jo. A hodně lidí odmačkávalo Garminy, no. No, no. A to fakt serenda. Pomalu, pohodě. Tam má to lag bajka. Tak půjdeme to. Byli tady tam vzadu, ale oni už tak nebudou. No, to má to lag. Hezky. A oni potom přijedou sám nebo ne? Ne, tam je hospody. A tam je jakoby, tam je dvě slova, dobře. A máš tady máša. A oni byli tady v těch butek? Ne, se předovali. A kde? No, tam, jo. Tam na tom. Někde u tý hospody, on říká, to je kilometr. On tam má u těch buty, jo. To tam přijedali. No, já se tam ještě tam. Víš, že přijeli jako na poslední chvíli. Vždycky to bývá na jednom místě, ale... Musí tam jít. Šimane, Alexi, je tohle tady? Ten má už kecky rovný. Košičky. Ale tak tam je úplně lidi všichni tam. Jo, tam je dojezd. Tam nevrací. Ale je tam nějaký úspěch. Ne, oni se jdou na kolo, jak projedou. Hezky, pěkně, pěkně! Dávej, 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 dávej! Pojď, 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 pojď! Dávej, dávej, dávej! Pěkně, pěkně, chlapi! Dávej, dávej! Paráda! Tady nikdo nemá malý děti. To se dozvíš hned. Jo, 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 jsi mě zjedl. Hezký, hezký, dobře, dobře. Paráda. Paráda. To je to paní, to je to křem. Hezky, hezky, pojď, bojuj! Jo, hezky! Ty zvonce, ty mi pomohli! Hezký chlapi, pěkně! Ready?
Jo, pěkně, pěkně. Hezký, hezký. Faborky, tam je to měkký. Ale to jsou rychlí. No, tak to ještě na ty první. Máš ještě tak 10 minut. Uh-huh. Hezký. Pojďte, pojďte nahoru. Pěkná práce. Pěkně, pěkně. Tam budou přijít na kole a přibíhat budou jako od rejčkova. Hezký, pěkně, pěkně, pěkně kluci, a pojď nahoru do kopce, pojď. Pojď, 100 metrů, makej. A do kopce tady nahoru pěkně. Ale pěkná práce, dobrý. Hezký, pěkně. Tak pojď, Lučku, pojď, ber, dávej poslední kopec. Makej. Hezký.
Pojď, pojď, pojď. Hezký, hezký. On mi nikdo ne, on mi nikdo ne. No, ty se tam nemůžeš stoupnout na roh, on tě plátne, až poběží, jo? Teď nikdo neběží, tak se tamhle přeběhni těm kterýmkům a on ti dá placáka, jo? Jo. Rychle přeběhni, teď můžeš, teď nikdo neběží, jo? No, teďka běží, tak mu zafandí, jo? Ale ní, prosím tě, nevíš, že jsi měla, ale všechno všechno to a koho? Pěkně, pěkně. Hezký, hezký. Hezký, pěkná práce. Hezký, hezký. Yeah.
voda. Pěkně, pěkně, pěkně. Hezký, hezký, pěkná práce. Jiska, hele, zruč, zruč. Hezký, hezký. Makej. Pěkně. Dávej, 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 pojď dolů. Hezký, hezký. To je nádhera, to je nádhera. Pěkně, pěkně. Hezký, pěkně, pojď, pojď, pojď. Jdeme, hezký. Hezký, hezký. Není to štafeta? Není to štafeta? Ne. Hezký. Dávej, dávej, po. Dej ho, dej ho, makej!
Hezký. Pojď, jsi tam. Dalej. Pojď. Super. Pojďte chlapi, pojďte. Finále, finish. Super. Hezký. Víťo, to chce zvonek. Super, máš to tam, pěkná práce. Tak tohle je první. Víte, asi teď je první. Žena. Hezký. Super. Paráda, pojď, super. Dávej. Pojď. Super. Pojď. Doprava. Já už jsem tam jednou byla. Super chlapi. Hezký. Hezký, pojď dávej. Paráda. Pojď. Dobrý, Valto. Kopač, bacha. Skvělý. No, jak? Paráda. Tak Astra Benešov, pojď, dávej! Pojď, Luďku! Pěkný! Hezký. Pojď, makej, jsi skvělej. Hezký, pojď, dávej. Pojď, zaber.